vítejte v Holandsku. Máme tady královské lilie, nebo také orientální lilie od společnosti Double Check Lilies. Double Check Lilies je druhá největší společnost v Holandsku na pěstování lilí. Má několik šarší. Když se podíváte, tady jsou třeba Prajana. A ten zlatý proužek znamená Supra. To znamená, v té kvalitě těch lilí, které pěstují, tak tohle je nejvyšší. Nejvyšší kvalita lilí má zlatý proužek Supra. Double Check Lilies tady v Holandsku opravdu jako se věnuje pěstování lilí dlouhý roky. Vymysleli to, mají technologie, dosahují nejvyšší kvality. Tady vidíte třeba Premium Blond, to je úplně čistě bílá lilie. Takže opět, Double Check Lilies, nekompromisní kvalita. Podívejte se na ty listy, na ty květy. Takhle vozíme zcela zavřený. A Double Check Lilies je jeden z našich velmi, velmi oblíbených pěstitelů, protože nikdy na lilie od nich nepřišla žádná reklamace. Mrkněte se na náš článek, který o nich máme, je tam popsaná historie, jsou tam popsané odrůdy, které pěstují a určitě Double Check Lilies stojí za to. Pokusíme se dostat se k ním na návštěvu a podívat se přímo k ním do skleníku. Double Check Lilies je spolehlivý pěstitel lilí pro vás.